Kde pozdravení dámy a pánové, již teda u druhé části ze hry Polla 4 a dneska tam pokračovat dále. Takže první část měla relativně celkem úspěch, řekněme, nebyl to samozřejmě nějak, že by nějak vyloženě velký úspěch, ale prostě 4 palečky jako by tak nějak stačilo, abych teda pokračoval. Když to takhle budete nechat dál, budu převolice rád a budou samozřejmě další části, když ne, tak prostě to zase utnu a třeba se k tomu zase vrátím. A nebo samozřejmě tam časem třeba i přibydou. Nekoupil bych za to rád, proč by ne? A dobrý, tak jdeme tam dát knížku. Já jsem samozřejmě musím přiznat, že hnedka v ten den, když jsem to nahrál, což je tak kurva dlouhá doba, jo? Vlastně, nevím, jak už je to skoro měsíc a něco. Tak jsem se samozřejmě musel podívat prostě, co a jak, protože já jsem, vím, že jsem tady s tím měl taky problémy, no, prostě, než jsem to vzpomněl, no. Dobrý, co chcete? Nesu svůj rukopis panu režisérovi. Úžasný dílo o vášně a lásce. To se bude líbit. Ukažte, já mu to teda předám. Hned do toho kouknu, doufám, že jste realista. Ale... Ty zmetku, dělat legraci se ze mě nebudeš. Já ti dám dílo o vášně a lásce, ty. A je po kazetě. Ale ta páska by se mi mohla k něčemu hodit. No, pankráci. A k čemu by se ti tak mohla hodit páska, že? No každopádně my to sebereme teda. Kus pásky z audiokazety dal by se použít třeba místo provázku. Vypadá celkem pevně. No a bliky bliky blik. Jo, odmotat pásku kolem šroubováku. Tak to by bylo. Omotal jsem pásku kolem šroubováku. Nádhera, pankráci, ještě mi to tak krásně okomentuješ, to mi přesně chybilo a to jsem přesně potřeboval okomentovat, to co jsi přesně udělal. Tak jo, jdeme to tam dát, zmagnetizovat. Takhle je to v pohodě, takhle se mi nemůže nic stát, hezky to tam spustím. Spust to tam, ďáble. No. Tohle by mohlo ten šroubovák víc zmagnetizovat. Ano, proto jsme to vlastně dělali, řekl bych, ne? Nejsem takový úplně Einstein, ale myslím si, že tohle byl ten správný důvod. Ale dobrý, nebudeme se vysvát, nebudeme zpochybňovat pankrácovou metodu. Tak, jdeme si teď ukázat pár měďáčků a... No, tak pojďte sem, penízky. No pojďte, kraťkovi, penízky moje, no jo? No, to je ono. Mám je. Máš je, dobrý. Dobrý, jak to bude prožíval, bude ty penízky, no pojďte ke mně, pojďte k taťkovi penízky. Ne, mám asi trošku trapčím, ale mám trošku dobrou náladu, řekněme, tak trapčím. Dobrý, zavolat si. Tak zavoláme tomu kupci na tu haldu. No tak to tam dávej, ale trochu pohybu, k sakru. Haló, tady Pankrác. Tady Jean Valjean, přejete si? Ano, četl jsem váš inzerát, že skáníte i poškozený stavební materiál. Něco bych pro vás měl zhruba za 1000 franků. No dobře, kde vás najdu? Rovnou si proto přijeďte na revoluční náměstí. Můj kolega převezme peníze a pomůže vám to naložit. Děkuju, za pár minut jsem tam. No výborně. Jo, a teď bude pasáž, jak si tady prostě Polda milost pán kráčí, mezi tím tam samozřejmě už dorazí pan Postránecký. No. Tak, výborně. Tak jsem tady pro ty věci, jak jste mi je nabízel. Mám tady těch 1000 franků. Já, ale... 1000 franků, já... Víte, já to takový množství ber. Nemám u sebe, víte... Ale víc nedám, vždyť jsme se dohodli. Jen bych potřeboval trochu pomoc naložit všechno na nákladě. Jo, tu haldu. Jasně, pane, rozumím. Hned se do toho dám. No vydá ho, zlodějíčka. Nachytal se. Tak jo, vlastně už tam můžeme vkročit, už by to mělo být hotové, že jo? Jo, výborně, takže s ním prokecneme, no, co tady to mělo znamenat, sakru, ty líný červe. Dobrý den. Ale jo, dobře. Tak, obvinit dělníka. Jsem viděl, že jste si tím prodejem přišel na pěkný peníze. Hele, neotravujte. A i kdyby, co je vám do toho? Třeba to, že jsem vám sehnal toho kupce, takže bych si půlku zasloužil. No to ani omylem. Nic vám nedám. Vaše poslední slovo. Úplně poslední. Tak dobrá.
počkám si na vašeho šéfa a pak mu řeknu, že tu haldu někdo přes noc ukrad. Nebo mu taky můžu říct, že jste ji načerno prodal a schrápnul peníze. Dobře, kolik chcete vy, hnusná pijavice? Já myslím, že půlka by úplně stačila. Dobře, tady máte 400 franků a už o vás nechci slyšet. Půlka z tisícovky je 400? Od kdy? Tu máš, nažer se. A to já zase jo, těšilo mě. Zmrdeček, nic se udělat nechce, tomu dohodím sprk šéf, ty vole. A on ještě nadává, no jasně. Tak jo, hle, já to ani nebudu zkoušet, prostě mu nabídnu prachy za páčidlko. Vrátím vám nějaký peníze, ale potřebuju to páčidlo. Kolik dáte? Řekněme 50 franků. Ani náhodou, páčidlo stojí 500 franků. To si snad děláte legraci, ne? Mně je to jedno, berte nebo nechte ležet. Tady jsou vyděrači, ale páčidlo je moje. Jo, pěkně se s ním vytře prdel ještě. Jen si ho vemte a dávejte na něj pozor. Máte nejdražší páčidlo na celém světě. Jo, pěkně sám a vyjebal. Ostatně my jsme trochu vyjebali i s ním, no a jak prostě je to debílek, no, tak jsme s ním museli vyjebat, ale on zase vyjebal s náma, takže je to prostě, síly se vyrovnaly, no dobrý, jdeme to okecat, jdeme otočit kanál. A je to. Mříž je pryč a ani to nebolelo. Nebolelo, a byla pěkná ukázečka, tyjo. A teďka bude celkem dobrá atmosféra, celkem dobrá hudba tam bude. Že tady bude smrad a tma, to se dalo čekat, ale do divadla se dostat musím, takže kupředu. Ano, jdeme kupředu. Jdeme najít ztracenou bránu. Jako ze stejnojmenného filmu. Co v tom je? Vy tu hudbu asi moc neslyšíte, tu líbivou. Ale teď to má fakt dobrý tý koule. Teď ani nevím, že jsem zase pomněl. Máte trošku ze síly. Mně se to je vůbec strašně tady líbí. Teďka tady v tom má to dobrou atmosféru. Nevím, ale jestli to uslyšíte, no. Jako jak to tak, spíš takhle, jak to uslyšíte. Tak otevřít bříž. No jasně, jak jinak. Je to sice zamčený, ale vypadá to na jednoduchý zámek, s tím bych si měl poradit. Jasně, tak tady to jenom takhle, počkej, ještě nebudu dělat Ralfa z Mafie, ještě než musím ohnout kus drátu. Ohnul jsem kus drátu pomocí páčidla. Ano, tak. Tak Tome, tady to prostě takhle to strčíš, bude s tím tak trošku lomcovat a ono to půjde. No, výborně to Tome. Je otevřeno a můžu pokračovat. Jo, bylo to asi trošku laciný vtípek a trošku asi trapnější, ale snaha byla. Tak co, vylezeme nahoru. To je radost, pořádně se nadechnout. Snad jsem vylez správně. Podařilo se. Tohle vypadá jako zadní vchod do divadla, co jsem viděl z náměstí. Tak honem dovnitř, než si mě někdo všimne. Jasně, Pyru. Tak tamhle sebereme kleště. No. Normální kleště, docela nový. Docela dobrý, že jsou nový, no. Tak a jdem dovnitř, já teďka... Tak a jsem uvnitř. Teď jen, aby si mě někdo nevšiml a rychle najít Santusova. No to myslím, že chvilku bude trvat, ne? Že muset pomoct nejdřív s tím složit tu jednu pasáž, co mají, ne? To divadlo, no co to tady mají, a pak až teprve, myslím, že se s ním muset setkat, nemusím se s ním setkám teďka a pak teprve budu muset dodat to divadlo, abych, já ani nevím, uvidíme ty kulisy, no, tady složit. Každopádně jdeme tady prokecnout toho týpka, no, nebo počkej, že kakem na kulisy, no. Je tu spousta rozházených kulis. Ano, rozházený právě a asi je někdo bude muset srovnat, jo, a kdo pak to asi bude, no? No to je jedno, nebo... Dobrý den. Člověče, jak jste se sem dostal? Vrátnému jsem jasně řekl, že nechci, aby mě někdo rušil. To víte, jsem detektiv. Mám svoje cestičky. V těch vašich cestičkách asi pěkně dlouho neuklízeli. Smrdíte jak čuně. Ale co mi vlastně potom? Nejste z KGB? No, to nejsem. Tak nerušte. A kdybych byl z KGB? Řekl jsem, abyste nerušil, mám spoustu práce.
Hele, to jste tady všichni takový. Volal mi profesor Santusov, že ho mám navštívit, protože mě potřebuje. A člověk, aby se k němu probil pomalu s dynamitem v ruce. Vy hledáte profesora Santusova? Vaše jméno? Jmenuji se Pankrác a Santusov mě sám pozval. No proč jste to neřekne? Samozřejmě, že mi o vás říkal. Nesmíte se zlobit, ale co musel zmizet z Ruska a jde po něm KGB a GRU, musí být opatrný. Tomu říkám být tvrdě hledaný. To si pište. Fajn, tak kde je? Nechci se vytahovat, ale jediný člověk, který mu může pomoct, jsem já. Dobře, pustím vás za ním, ale musíte mi pomoct. Já vím, že vás zdržuju, ale říkal profesor, že jste fakticky koumák. Ale vůbec ne, o co jde? Zítra začíná první čtená zkouška pro hru Křižník Potěmkin. Potřebuju sestavit kulisy. Já už na to únavou nevidím. A hlavně nějaký idiot ztratil návod z výrobny a já se v tom nějak nemůžu najít. Ujmete se toho. Proč ne? To nebude tak těžký. Hlavně bacha na reflektor. Musí osvětlovat scénu. Jinak je ta práce na draka. Dobrý, že jste to vy, jdu na to hned. Že říkali, že musím dělat něco s reflektorem, ještě nemo co? Obyčejnej divadelní reflektor, vypadá zachovale. Jen tady vzadu nějak přebejvají dráty. To by mu mohlo vadit. Tak jo, no. Tak a je to. Rukou bych to tak nespravil, ale těmahle kleštěma to jde v pohodě. A už svítí. No jo, výborný, tak jo, takže můžeme si stavit kulisy. Odsaď se tam nedostanu. Jasný, já to musím teďka, já to musím zase víc obejít. Já musím jít vlastně tam nahoru, že jo, počkat, kde je tady ta šipka, kurňa. Dejte mi ten na výběr, ať můžu odsaď pryč. No to musím takhle, jo, takhle. Výborný, musím jít nahoru, že jo, vlastně, jo, tady to je ono. No a jdem skládat, jo, jako. Zase, chvilku to zkusím a pak to dám mimo video, ale mu to prostě zrychlím, protože vás tím nehodlám zdržovat a no tak to bude video. Fuška. Křížník jsem dohromady ještě nedával. No ale zvládnu si ten ovládací panel v té továrně, tak kurva Pankrácu to zvládnem. Takže musíme nejdřív tak nějak zjistit rozpoložení, takže víme, že tady jsou vlny. A takže ty vlny by pravděpodobně měly být skoro před poslední dílek, nebo ne-li poslední, že jo. Takže musíme to tady prostě nějak hod vyřešit. Takže kde se tady posouvá? Jo takhle, jo tady je volný, já jsem se to nevšiml, on tam trochu splývá. Tak jo, takže musíme, počkej, musím dostat teda ty vlny dolů. Já teda nevím, on to samozřejmě asi úplně takhle nebude jednoduchý, on to bude muset, mu to muset trošku pořešit, jakože zase s tím pohrát, no. Ale jakože taková ta prvotní myšlenka by měla být taková asi, že zkusit dát ty vlny dolů, ale jak říkám, ono to stejně zase jít dopadne stejně tak, že to budu muset tak tady s tím nějak přešachovat, to tady. Tak, ale takhle nějako. No, výborně, takhle to začíná fakt pěkně, takhle to výborný, že teď se dál nedostanu, jo. Já teďka se musím tady nějak naházet, nejřív takhle. Počkej. Stejně musím Potěmkina dvojkovýho, Potěmkina musím dát do oběhu. Počkej. Kurňa drát. 50. Takhle by to možná mohlo vyjít. Když bych to tady nějako takhle rozbil, no, hele. Takhle výborně, no, já si myslím, že teďka to takhle je dobře rozpoloženo. Byť teda ještě teda úplně to nejpadá, jo, neříkám nic, ale trošku se to k tomu přibližuje. A jak říkám, asi to brzy stejnak zase se zrychlím, neboť to nebude úplně na krátkou dobu. Tak, teď tam musím dostat, jak jsem říkal, tady ty další vlny. Což budu muset asi udělat takhle, že sem připojím ještě tyto vlny. Takhle to do oběhu tady dát. Ptáčka toho by, to taky jiný vlastně nevím, kde by byl ptáček, tyjo, taky se nejsem úplně jistý. Nicméně, hele, to se k tomu nějak dopracuju. Doufám teda. Počkej. Takhle. Výborně.
Kanstrasi, ty jsi úplný genius ve skládání, fakt výborný. Tak. No, tohle úplně nevyšlo, nevadí, ale už se k tomu přibližuji. Tohle taky, tohle je až zadní část, že co jsem teďka postavil, to je tadyhle, no jasně. Ale ono to půjde, jen prostě, jak říkám, ono, tady fakt jako je základ, prostě si s tím pohrát. Trošku tak nějak vytipovat a zjistit, jakoby, co teda jak bude. Pak už by to mělo být v pohodisu. Jakože teď už jsem, tady, takhle to má být přesně, ten ptáček má být tady, nebo nemá, ne, oči, hovno, ten pták tady nemá být. Ale se to tady mám ještě pochromaný. No asi tady musím dát než tu kotvu. Teď tadyhle je kotva, takže to tak musím zase tady celý přeházet. Přeházet. Heleme se, takhle možná. Takhle. Výborně. Tak a... Teď to fouknu takhle, no výborně, nazdar, čau, už jsme skoro tam, teď už jenom toho ptáka tady vyřídit. Kurňa, ale to mi ještě nevíde, já se musím tady dát zase do oběhu. Točkej, takže, takhle, kurňa, já to nechci, ale to mi asi jinak nezbyde, no. Nebude úplně nazbyt, než to takhle tady ještě takhle přeházet, tak tohle, jo, to je přesně ono. Teď už jenom dát ten tah. No a je to složený, ani to nedalo moc práce. No, na to, jaký z toho směl obavy, já teda taky popravdě, no, ale... Dobrý, tak jo, jdeme zase zpátky za ním. Nebudu na něj hulák. Tyhle, tak to obejdí, ne, ty kurvo. Tak. Tak, hotovo. Teď už ale chci za profesorem Santusovem. No tak dobře, jdi tady na pódiu doprava a těma schůdkama nahoru. Bocud se tam nedot... Jsem strašně línej, ty vole, prostě to by to takhle fungovalo, tam prostě zadám, tak on tam dojde, ne, ale on ne, prostě ne, nevadí, nebudem handrkovat, jdem tam. Dobrý den, profesore. Dobrý den, Pankráci, já myslel, že už ani nedorazíte. Já taky, k vám se dostat, to je horší než utíct z Alcatrazu. Ale to víte, Pankráci, musí být opatrný. Slyšel jsem, profesore. Snad to nebude tak hrozný. Aha, kulisák Fyodor vám už něco řekl. Kde pak, Pankráci, nic nechápete, tady jde o mnohem víc. Tak už mě přestaňte napínat a povídejte. V telefonu jste byl tajemný jak hrad v Karpatech. I Pankráci, jak si se vzpomínáte, seznámili jsme se v tajném vědeckém zařízení Čuliva Plenkovič na Sibiři. I jaký jsem taky na vás udělal dojem? No, schopnej, leč poněkud hladovej. Pankráci, proč lžete? Měl jste mě za hladového primitiva, kterého uplatíte pečenou veverkou. Ale no, ale nic si z toho nedělejte, zdání klamé a navíc já bych tenkrát pro kus žvance opravdu udělal cokoliv. Víte, hlad je hlad. A hlad je i příčina toho, proč jsem vás zavolal. Tomu nerozumím. Když mám hlad a nemám nic k jídlu, tak mi nalézám. A ti rošňáci to o mně moc dobře věděli. Obávám se, Pankráci, že jsem se podílel na vzniku velmi, velmi nebezpečného vynálezu. A o co šlo? Pomáhal jsem vyvíjet přístroj, který ovlivňuje nervové dráhy, tedy konkrétně využívá divergentní lingvistické teorie. Trochu jednodušejc by to nešlo. Pardon, prostě člověk má ve své mozku místo, které mu pomáhá učit se řeči. Jak jsem zjistil, nic není předem dáno. Když tedy vezmete dítě, hotnpota, a dáte ho německým rodičům, pak bude mluvit perfektně německy. Už to chápete? Ani ne. Teď jste mi to úplně normálně zamotal tím hotentotem. Zkrátka, Pankráci, přístroj, na kterém jsem pracoval, zablokoval všechny jazykové nervové dráhy, kromě jediné. Uhodnete jistě, které? Tak moment. Dělal jste to pro Rusy? Aha, rozumím. Ponechává schopnost učit se a rozumět ruštině. Bravo! Zřejmě jste použil klasickou latinskou zásadu qui bono. Jasně, nic jiného než latinský zásady ani nepoužívám, ale teď mi ještě řekněte, proč je to tak nebezpečný?
Nevím, jak sledujete situaci v Rusku, ale tam se příliš mnoho věcí nezměnilo. A tohle je dokonalá zbraň. Cílová skupina bude mluvit a rozumět jen ruštině. Pro připraveného vůdce je to dokonalá výchozí pozice k ovládnutí celého světa. Nepřeháníte, profesore? Možná, taky jsem si tuhle otázku kladl a proto jsem vás zavolal. Můžeme totiž společně zjistit odpověď. Fajn, ale jak? Pamatujete si, jak jsem sestavil časový dilatátor na Lofveverek? Vymyslet stroj času byla hračka. Stroj času? Vy si děláte legraci. Ale ani v nejmenším, dokonce jsem postavil dvě verze. Znáte nás, Rusy, raději všechno dvakrát, aby bylo kde brát náhradní díly. Jistota je jistota. Jeden stroj bych viděl. Správně, ten už prošel testy a použijeme ho pro naši akci. Ten druhý jsem rozebral a uklidnil tamhle dozadu. Použijeme ho jedině v případě, že by ten první selhal. To je úžasný, ale pořád nerozumím tomu, co chcete po mně. Ale co pak to není jasné, odletíte do blízké budoucnosti, což je asi tak 10 let, a zjistíte, jak to tam vypadá. Jestli to bude v pořádku, necháme to být. Jestli svět ovládnou Rusové, budeme s tím muset něco udělat, to bych si nemohl vzít na svědomí. V nejhorším případě změníme minulost a tím i budoucnost a vše uvedeme do přijatelného stavu. To jde jen tak. A proč ne? Čas je přímka. Pokud na ní něco změníte, změní se všechno, co následuje. Takže když zabiju svýho otce? Nikdy se nenarodíte a budoucnost bude jiná. Tedy alespoň tak kolem vás. Globálně se to podle mě neprojeví. Jedinec není tak významný. Prostě zmizíte. Ve své minulosti musí být člověk ale přesto velmi, velmi opatrný. Něco jsem o tom slyšel. Hrozí přece jenom efekt motýlího křídla, co? Správně, Pankráci, i když teorie chaosu jako vždycky trochu přehání. Podle mých výpočtů je opravdu nebezpečné, jen když někoho v minulosti zabijete. Myslím tím samozřejmě nějakou významnou osobnost. Významnou? Jak se dá taková osobnost poznat? Třeba tak, že jste se o ní učil ve škole. A nepřerušujte mě pořád. Co jsem to... už vím. Změna minulosti je tím nebezpečnější, čím je blíž vaší současnosti. Ale nebojte se, Mankráci. V budoucnosti si nemusíte dávat pozor. Tam pro sebe nic zkazit nemůžete. To jste mě uklidnil. Dobře, udělám to pro vás. No, i pro sebe. Ruština mi nikdy nešla. Ještě jeden dotaz. Ano? Já vás už trochu znám, profesore. Vy jste si ten stroj času ještě neskusil? Upřímně ne. Bojím se, že jestli by se vyplnily mé obavy, nemohl bych v celoruské budoucnosti ani vystačit nos. Všechny testy jsem prováděl jen teoreticky pomocí výpočtů. Tak to jste mě opravdu uklidnil. A cestování časem vás vůbec neláká? Ale jistě, že ano. Mám i svoje oblíbené období jako každý člověk. Tak mi řekněte, které to je? Já vám radši něco ukážu. Víte, co to je? Kamenná sekera. Správně. Přesněji řečeno, sekeromlad kultury Dlavůr, pohřben se svým náčelníkem zhruba v roce 30 000 před naším letopočtem. Nádherná práce. Sám jsem si ho před týdnem vykopal. Dole ve sklepě totiž probíhají archeologické výzkumy, ale nikomu ani muk. Nerad bych skončil ve vězení. A já se do toho pravěku podívám, abych zjistil, jak to dělali. No, to by stačilo. Pankráci, málem bych zapomněl. Tady je návratový ovladač. Jak funguje? Vlezete si do té kabiny a já vás odešlu do roku 2011. Když se budete chtít vrátit, zmáčknete modré tlačítko na návratovém ovládači. Objevíte se v okruhu maximálně 100 metrů od stroje, vteřinu potom, co jste odstartoval.
Dobře, jdeme na to. Hodně štěstí a zlomte vás. Tak, to byla jízda. Jenom doufám, že se Santusov nesplet a tohle je opravdu Paříž za 10 let. I když, jestli měl pravdu, tak není moc o co stát. Takže zjistím, proč je tu takovej nepořádek, trochu se porozhlídnu a pak rychle zpátky. Tohle místo mi nahání husí kůži. No, taky ta hudba je celkem k tomu pěkná, no. Jako říkám, je to prostě jaký atmosférou, je výborný, jako jestli někoho bavila dvojka, tak myslím si, že 4 ho taky musí zaručně bavit. No, tak tohle je úlovek. Řekl bych, že s tímhle sluchátkem si Santusov trochu pohrál. Myslím, že se s tím načerno napichoval na telefonní rozvod. Jen se mi zdá, že tomu chybí taková ta točená šňůra. No ale abys nemyslel na hlavu na salám, jo? Na točák. Tak jo, zapnu televizi. Tak povídejte, jsem celý netrpělivej. A je to tady, chvíle, na kterou jsme se všichni těšili. Na tribuně se objevuje ministr obrany, soudruh Alexej Grušavoj. Jak možná slyšíte, vojáci pod tribunou zdraví oslavence mohutným hurá. A je to nádhera. Nad hlavou nám právě proletěly z brusu nové stíhačky MiG-41. Ministr kyne nastoupeným jednotkám a moskevští pionýři mu předávají nádhernou kytici. Za několik okamžiků uslyšíme sovětskou hymnu. A sakra, tak to by myslím stačilo. Santusov měl zase jednou pravdu. Jak říkávala moje babička, byť a pryč. Tak a televize definitivně dohrála. Jo, takže je to tak, no, v Paříži vládnou Rusáci, no. Umyt anténu. Kus drátu je pro zkušenýho chmatáka vždycky potřebný. Jo, tady vím, že jsem taky samozřejmě nevěděl, protože jsem na to úplně zapomněl, že, no, nezapomněl, jako, že prostě nenapadlo mě to, abych ulomil anténu, no, ale už si to ještě si to furt pamatují, takže snad se nezadrhnu, takhle. Solidní kovová tyč může se hodit. Jo, bude se tam to všechno hodit k útěku, no. Tak jo, ještě než tady si koukneme, svěrák, to se tím se taky něco vlastně teďka tady udělat, co? Hele, sebrat olejničku, dobře. Ještě tak koukám, s čím tady můžu takhle šachovat. A sebrat kalendář, vybude, takže seberu olejničku nejřív. Olejnička. Podobnou máme na praxích, tyjo, ve škole. Tak, kalendář, no. Starý nástěný kalendář, docela pěkný fotky. Jo, nějakých rusáků, co? Ne, to by asi neříkal, že jsou pěkný. Dobrý, tady nic teda není, takže pokud má ten věnec. Vavřínovej věnec, ten si nevemu. Nejdu přece na pohřeb. Ale myslím, že si z něj něco vezmeme pak v pozdějších chvílích. Jo, teďka si to nevybavuji vůbec, ale myslím, že se něco to pak bylo. Ale to teďka nevím předcházet, tak ještě sochu pokomentuje. Tak moment. Tuhle sochu přece znám. Ta přece stála na náměstí. Zajímalo by mě, jak se ocitla tady. No jak, vole, prostě jsem přetáhli, vole, dali se tam nějakýho, vole, jejich ruskýho, vole, tady z toho nějakýho otentota. Tak, svěrák. Apartní svěráček budoucnosti. I když to je otázka, Bůh ví, jak dlouho tady už je. No, to není úplně asi z budoucnosti, ale myslím, že tady se něco dal ohnout, ne? To trubku uhnout nebo něco, ne? Tak, a teď se to ani nehne. Tak. Počkat, ale teď... Či co nehne? Ale teď to musím neřít... Ne, to jsi nemohnul to. Počkej, jak se to ani nehne? Počkej, teď nevím... Co jsme vlastně chtěli docílit? Tam, ale vím, že to musím nějak vohnout, ne? Budu to muset vohnout. Myslím, no toto... Počkej, nebo to mám dát tu anténu nebo něco, nebo to tak něco s tím, že si... Ale to asi bude až pak, že jo, teďka to asi nezjistím ještě, protože myslím, že musím něco nazbírat, nebo vrátit se zpět, to ani nebudu dělat. Ale nicméně, každopádně tohle by pro dnešní část mohlo si myslím, že stačit. Počkej, to je 9.5., to byl post, ne? 5.9., jak to takhle vidíme, no.
5.9. Tak to je kurva dlouho, tyjo. Dneska je 15.10. tyjo. Jako už to chvilka je. Tak jo, takže doufám, že se vám ta část líbila, když to budete chtít pokračovat, tak jednoznačně dejte najevo, ať už teda paličkama či komentářema, ale samozřejmě ty paličky jsou taky lepší, ale i komentářek neuškodí, naopak zahře na srdíčku třeba. Jako tam ten jeden týpek, promiň týpku, teď si nepamatuju tvoje jméno, kurňa, ale furt mi komentuješ vždycky poli, byť teda dáš aspoň nějaký symbol, jenom prostě napíšeš, že to bylo dobrý, tak aspoň ty no, když bys tam něco napsal, budu ti převelice vděčen. Tak a každopádně, jestli budete chtít pokračovat, tak říkám, mějte paleček nahoru, komentujte, pojďte se na první část, zda jste nevěděli, pojďte se samozřejmě na dvojku, na trojku poldu, je tam celá dokázaná, takže stačí si vybrat. A samozřejmě, vidíte to jsou videí, tam si berte jakoukoliv, je tam poměrně dost dokázaných, většinou to jsou akční hry převážně, ale stejně, dle vašich chutí, vašeho uvážení, vyberte a budu rád, když učiníte stejné opatření, a to sice teda paleček či komentáře. Dobrý. Ještě samozřejmě však odběr dejte a můžete samozřejmě sdílet a říct kamarádům, kteří mají rádi starší hry a takový, řekněme, poklidnější youtubery, tak by mohli, myslím, že u mě najít místo. Dobrý, takže mějte se, užívejte života a takhle. Mějte se a čusíček.